Ještě ladíme, jo? No každopádně dívejte, tím, že jsme zahráli tu poslední jako předposlední, tak to byla dobrá zpráva pro ty, co chtěli delší set. Jo? A horší pro ty, co chtěli odejít, ale bylo jim to trapné před koncem. Takže ti mají smůlu. A teď ale tahle písnička je taková jako skočná, takže doufám, že se tak rozhýbete v kyčlích, v kutnicích. Odpojíme se pak od té podložky, takhle. Ty jsi už někdy přecvičoval. 5 minut, jasné, v aerobik cvičí. No, v covidu jsem začal, to vidět na mě. Já jsem začal přecvičovat aerobik pro papíle. Můžeš, můžeš se